Ahoj všichni, já vás zdravím u nového videjka a dneska mám v plánu s babykem tady skákat. Já už jsem teda u koníku, tady jsou před mnou konice a já už jsem si teda včera nachystala nějaké 3 skoky, z toho jsou 2 taky jako menší a druhý, vlastně třetí, je takový malinko už větší pro nás. Já jsem zvěděla, tamhle už vidím speedika. Tak, tady už teda vidím koníky. A tady mám nachystané takhle ty skoky a hned vám vysvětlím, jak to mám jakoby postavené. Tak jako první, tak tady máme tady tenhle skok, z kterého můžeme jezdit takto, ale zároveň můžeme jezdit i takhle z druhého směru, takže ten je takový jakoby univerzální. To samé i tady tenhle, jo, tyhle dva budou mít na takový jako rozeskakování, což na ten červený se pojede takto, takhle a takto. A nebo zase samozřejmě naopak, tam jsou konice. Ano, samozřejmě naopak a tady na tenhle, ten největší se může takto i vlastně takto. Proč vždycky já musím mít všechno nakřivo? Ne, prostě teď mi to všechno jasně, že popadá. No. To už je rovný konečně. Takže jo, tady toto prostě půjdeme takhle, toto takto, různě prostě. Ale jinak já většinou tenhle skok, tak mívám bokem, ale dneska jsem, mám ho jakoby v cestě, takže ho budeme muset mezi tam těma dvouma skokama vždycky procvát nebo proklusat. Což si myslím, že nám docela i vyhovuje. Jelikož vlastně maybe když vidí skok, tak už automaticky najíždí na něj a jede jak raketka, takže si myslím, že když budeme jezdit a budeme muset ten skok jakoby obejít, tak si myslím, že se zvykne na to, že ne, pokaždý se na ten skok musí naletět jak blázen. Tak, už mám chyceného tady pana Maybinka. Tamhle je Zoroušek a Spíďa. Ten je schovaný v přístřešku. A zase to byla to uschlo, konečně včera teda pršelo. Takže z toho jsem jako nebyla moc ráda. A dneska už to zase schne. Co ty, pane Maybiku? Co ty? Pojď. Maybos. Jdeme. Spíden, pane Spídi. Takže, už mám Maybika vyčištěného. A takhle jdeme na sedlat a potom spolu normálně krokovat a jezdit.
omlouvám se, že vám takhle ruším, ale jenom ve zkratce vím o těch chybách, které tam teď budou v těch záběrech, takže si ty komentáře nechte. A jdeme zpátky na video. Takže my jsme takhle s Mavikem doježděno, bylo teda moc šikovné, tady tu překážku za náma. Tak v začátku to nám vůbec nešlo, jo, vůbec prostě. Myslím, že to dneska ani neskočíme. A teď ke konci byl prostě naprosto úžasný bobíček, takže už ho nechám být, protože tenhle poslední skok mě přijel, že se nám dost poved. A už je taky dost napocený, protože dneska teplá, zase taky jsem dala bundu. Ne, nechám na skok. Takže už ho nechám být, už jenom pořádně okrokuju. A dneska jsem si vzala ke koníkům dost pamlsku, takže ho upamlskuju. A ještě jsem mu nachystala papání, takže dostanej papu. Tady je pan nejšikovnější ponítko, konítko. Potom časem bych chtěla skákat nějaké jako dvojskoky. A tak prostě tady s těma skokama, ale zatím ne. Protože je fakt ještě mladoučkej a tak vejpen. Ale jsem na něj fakt strašně pyšná, byl mega moc hodnej. To byla takovou radost, že prostě z začátku to bylo taky nic moc, ale ke konci byl Mavic naprosto úžasný. Mavic pomalé, jo? A tak co domů tady na nás kouká Zoroušek, já mám ho natočím až pomalu kolo něj. Maybe. Proč jdeš sakra na skok? Dobrý. Jo, tady tyhle dva koníci mají prostě veget. A Mavic, ten tady pracuje a ti dva tady mají úplnýho šlofíčka. Tak, já dám Mavicovi nasloužený pamlsky. Maybe. No, dej si, ještě dostaneš papu. Dobrý to je. Jo, ty ještě, tak počkej. Čekej. Ne. Ano, zežer mi s tím klidně ruku, no. Tak teďko Mavic dostal papání. Akorát on byl nedočkavý, takže já mu teďko jdu ještě pro jeho kyblík, kam mu dávám normální krmení, protože toto je strašně malinký. A jako blbě se mu z toho žere, takže no to mezi tím nerozkope, co než přijdu. A jdu tady pro jeho kyblík. Jenom dneska je naprosto hezké počasí. Úplně teplou linko je. Tady mám kýblož, špinavý. Celé, dobrý, nerozkopá to. A tady jsou ti to bobani jedni. Víš, Zory? No? Už jdu, maybe. Jdu ti to dát, prosím. Ukaž. I bodítko ti spadlo, no, to je super, viď? Tak, vydrž. No, vidíš. Nazdar, Zory, chceš taky? No, jdem si. No, no ty žer to svoje, prosím tě. Já už jsem tady Mavica pustila a já se tady sebou hned švihnout teda. Nechala jsem ho oschnout na sluníčku, potom jsem mu tady dala zpátky deku a krásně se vymodě, no. Ale tak zaslouží si to dneska. No tak teď jsem viděla hezký dread na ty hřívě, takže jsem mu to, bože, Mavy. Tak tohle se fakt užívá. Ještě se překuj do toho kopečka, viď? No. Ježiš, ten drát na té hřivě. Ano, hlavu, když nemáš rád čištění hlavy, tak si pořádně tu hlavu vymoč, ano, no. Ukáž? No ty vole. Baby! Co to je? Co z toho koně fakt zblázním. Takže já už jdu tady od koníku. Dneska jsme nejezdili nějak jako dlouho. Jezdili jsme necelou hodinu i s krokováním, i s konečným krokováním, chápete? Ale jinak je dneska fakt to dělá ploučko. A tohle pro dnešní video bude všechno, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo a zatím papa.